Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska hraju Dead Rally s kámošem, tady řekni čau. Jo. Co to bylo za reakci, zešupnej. Jsme teda už na než sedět. Jsme teda už na... Werewolf! Jsme teda na 11 000 metrech. 12 000 skoro. Nezapomněli jsme otáčet. A už na to jsem zvyklý. Takhle, jo. Zapomněli jsme natáčet. Jsme totálně idioti, no tady to nenatáčí, takže já to ne? Já mám shotgun už, tak když tak vybleskám shotgunem. Okay. A mám ráno 2 rány na pozad. 2 ráno, hezky. Takže, jestli si to video užijete, a jako... jdeme... Co dělá, kámo, prostě od... Ale, Štíre? No, je další werewolf. Já myslím, že vyleze kam... Začínáme video tím, že tady na nás utečí werewolfové, takže... Velice super. Já nic neslyším, já nic neslyším. No taky. No, jo, ale jako... On čumí. On čumí skrz... Čumí, díkamo! Jsi povašla, kam ty sednu, já myslím, že najednou tahal za nohu. Do neznáma zaskylou do fiš. Já na tím nepadal. Třeba lopatou, jo, lopatou. Když tak jsem sorry, jestli nechci zase. Už můžu jít konečně. Tady nejsou pryč, Dan. Ano, konečně po 2 dnech je zima. No tady je nějaká skála, kámo, tady je Sněžka, že jo, tady je Mount Everest. To vypadá... To je sněžkový Everest. Ale vytošlo, teď už je tady normální banka, kámo. Normální. A jo? No, a to je škoda, já jsem jim mohl ukázat. Co? Blood. What? Co? Kámo, prostě najednou zase... Já nejsi covered in blood. Jako mám by blood tu věc, ale to je jedno. Aha. Seš hrti bondy! Ne, samozřejmě, že tady žádný bondy zase nebyly, jako vždycky, že? Já jsem se žádal bondy, že tady byly. Kdyby jsem to? No to je totiž tady v tom biomu. Já už se mně zle nelíbí tady ten biom taky, no. Takže jakoby všichni jsme tady. Takže... Můžeme jet. To nelíbí. Tady... Mně se to Tady nelíbí. bublacek. No tady, já... Nestřílej, neplýtvuj náboje. Máme 10, máš $5, mám 10. Co dolary, že jo? Peníze, prostě, prachy, money. Šerif! Se nás serma to. Termas. Jo, takže, Budu tureta. takže tady je bublacek. Možná ještě s ním video udělám. Je to můj kámoš ze školy. Vím, že to na natáčení bylo. Vím, že to... Prostě kam prostě najednou... Prostě lítají zombíci. Voláme někdo jiný, počkat, stop. Konec, dobrý, on nepřestal volat. Voláme furt? Nevoláme, takže to je jedno. Dobrý, čo toho požím volal, brácha. Ja. Teď to chypnul. Takže... Pokud my nemáme nic, co bychom mohli to, jakoby, prodat. Jako jo, no. Jo, dobrý, já jsem si myslel, že se něco děje. Hele jo,
Já se teď musím resetuju mikrák. Excalibur. Teď jsi neslyšeli, co říkal, teď říkal Excalibur, zastav. Ono to je vlastně jakoby action hrát, jo? No. To je hrát? To seru, na to ti seru, kámo, na to ti pěkně fakt že seru. No tak Ne- 3 milimetry. Kámo, jsme jenom 2 a já u sebe nemám nic. No děj, co? Já řeknu jenom jednu věc. Nechci, já nemám. Jak jsem dělal na shotgunu doslova. A jo? No. Já tady to budu muset cutnout, jenom kvůli tomu, že jsem já teď řekl tvoje jméno a ty moje jméno. Ano. Máš tak Jo, zkusíme já vím. Sorry za ten cut. My jsme úplný idioti a řekli jsme svoje reální jména. Já tam nechci jít. Mamka jsem tak. A jedno. Okamžitě to vypni. Já Okay. to vyšetili tvoji data, jo? Však je to offline. Okamžitě to vypni. No to... Okamžitě. To šo. Nebyl jsi 2 dny ve škole. A to dobro. Namazal ten dneska, nenamazal. Vyser mi, vole. No to. Jsme GG už, jsme všichni GG. Já, tady ten Bubacek je teď mrtvý, jeho máma vyšla do jeho pokoje. Teď to celý poslouchám, vím, že neslyšíte, ale nemůžu tu konverzaci dát tady na YouTube, takže snad vám stačí to, co tady je. Takže všichni F do komentů pro... Oh shit, já jsem debil. Všichni F do komentů pro Bublacka. No, takže... Vem moje věci, já se přepojím na mobil. OK. Ok, no. A to se připojíš jinde. No, tak budeš v tempu mezi tím. Ale ty se připojíš v tom prvním kempu. No. Jo. V tom, kterým jsi ty. Jsem mrtvej, kam, já jsem mrtvej. Jako furt natáčím, myslím, že to je furt v pohodě. Jsem mrtvej. GG. Lightning. Tak. Takže... Asi jdem hrát jinou hru? Jo? Jdem hrát jinou hru? Ne? Okay. Díky, že jsem nemožný. Počkáme. Ok, takže jsem slomil. Oni jsou na online peníze. Jo, taky slyšíte. Já vím, že slyšíte. Proč jsem vůbec říkal... To jsem to všechno. Proč jsem vůbec předtím říkal, že to nemůžu dát, i když jste to slyšeli, jak se reálně hádali. No, to je jedno, každopádně. Co to kurí? Escape Tsunami for Brain Rots. Co to je za píšťalovinu? Jaký Escape Tsunami for Brain... O, můj friend to hraje. GG, no. Tak si jdem hrát, kámo, tady The Draily zase. No, takže... Bublacku, jak to jde? No, dobrý, no. Žiješ?
To všechno v pohodě zatím. Yes, I survive. Co? Yes, I survive. Co for life? Co? Jsem přežil. Jo, dobrý. Já nevím, jestli je to v pohodě. Já to budu muset cutnout. Kurva, já jsem idiot. To katnu, ok? Katnu to, neboj se, katnu tvoje jméno, katnu to. Ok, takže zase jsem řekl jeho jméno. Jsem idiot, já vím. Takže v tady tom videu bude hodně katů, jakože hodně katů. Až moc katů. No, takže jo. Merceduju mi krák. Nepřišel jsem se mrtvej. Takže, jak jste viděli v tom té hře, nehrali jsem to 2 roky. Že jo, Bublacku. Aha. To je hrozně divný mluvit po svým Robloxovým usernamem. A když ti reálně mluvíš, když ti reálně říkám jinak vždycky. No nic. Takže, počkáme, než se napojí. Co hraješ, jo? Co? Jo, nic. Napojil se, vidíte, Bublacek. Tady je, proč máš zapnutý voice? Jdem, Co na mobilu? prostě jdem! Teď je na mobilu, takže jsme to trošku mrtví. Trochu víc. AMX5, já si myslím, že asi možná... Hele, počkej, hele jo, Bublacku, pojď sem. Pojď sem. Dej pryč tu create věc, jakož na to. Jdi vedle, pojď sem, jo. Pojď vedle mě. Jakože si myslím, že tady to video už bylo že pro tady to video už pro tady to video už to bylo všechno, takže lidi, užijte si tady zbytek, později si užijte 2006, takže lidi, čau!